Kubo, děláme spolu rozhovor dneska po zápase Kopaní na Union Žižkov. Vyhráli jsme 6-0. Krátké hodnocení zápasu, poprosím. No, bylo to docela dobrý. Začátek první půle nebyla moc dobrá, to jsme dali jenom jeden gol. Ale na konci druhé poloviny jsme to úplně odvrátili a dali jsme nějak 5 gólů. Super, ty jsi z toho dal 2 branky. Co k ním říct? První byla... No, první byla taková náhodná a ta druhá byla díky tomu legendě. Dorážka do branky po dlouhým outu? No, podle mě bylo dobrý od Kuby Cigiho, protože ten to krásně hlavičkoval na legendu a legenda mi to krásně nahrál. Super, takže dneska 2 góly, vítězství, byl tady táta, máma se podívat, takže byl jsi motivovaný, se přišli mrknout, že se podal výkon? Jo, já jsem byl hlavně motivovaný tím, že jsem měl po dlouhý době šanci si zahrát v útoku. Než jsem nedal góla, tím pádem jsem byl motivovaný tím, že dám aspoň prvního góla. V sezóně? Jo, v sezóně. Takže máš ne 2? Jo. Máš ještě nějaký plán, jestli dát nějaký gól do konce sezóny? No, chtěl bych, ale já když jsem v té obraně, tak je to těžký. Super. Ale chtěl bych dát. Dobrý, takže držím palce do dalších kol, ať se vám daří a děkujeme za rozhovor. Jo, děkuju.